Vám se. Krásný den vám přeju, milí přátelé. Jsme tady s dalším dílem našeho seriálu, by jsme mohli říct, ve svém těle jako v pokojíčku. A máme dnes téma červenec. A to je krevní oběh, tak jak jsme se už teďko tady povídali se Šárinkou. Ahoj Šárinko, vítám tě. Ahoj, já taky zdravím, vítám všechny. Tak jsme si povídali, že už vlastně ještě dojíždí tenké střevo a energie toho, jak se nyní mění. Jednak máme pocit asi, že jsme každých 5 minut úplně v jiném podnebí, v podnebném pásmu. Mění se nám to tady velmi rychle a naše těla nejsou tak rychle adaptabilní tomu, co se děje v povětří. Takže jsou to velmi, jako říkáme to pořád, že jsou náročné dny, ale tyhle ty jako na to, na únavu a tak jsou ještě náročnější. Takže buďte k sobě laskaví, netlačte na sebe v ničem a dopřejte si výživu, ať už jakoukoliv cestou, nejenom tou cestou tady, o které bude mluvit Šárka za chviličku, tou výživou pro naše těla, ale dopřejte si i velmi mnoho výživy duševní, duchovní a odpočívejte, jak to jenom jde. Já jsem tady stáhla kód na krevní oběh a vidíte, že je tam spousta barviček, spousta, jak řekla bych, jako cestiček. A můžete si k tomu položit ladící otázky typu při čem, nebo při jakých situacích se mi vaří krev. Co mě dovede do tohoto stavu, kdy se ve mně až vaří krev. Souvisí to velmi, velmi úzce s hranicemi, takže je období jako opravdu ještě většího si vykolíkování našich území, tak abychom opravdu byli sami za sebe a nemysleli na nic okolo, co by, kdyby, jak by, kdo by tomu co, jak řekl. Prostě já to takhle mám, já to takhle cítím a takhle to bude. A to je opravdu téma teďko tohoto období, kdy nás všechny situace, lidi, emoce, náš zdravotní stav tlačí opravdu k tomu, abychom si ve svém životě udělali toto, co jsem teďko zmiňovala. A jak nám v tom, takže ta ledící otázka ještě jednou, co, kdo, jaká emoce, situace, osoba v mém životě mě dovede k tomu, že se ve mně vaří krev. A je to, nezapomínejte na to, že se to děje pro nás, nikoliv nám. Takže všechny tyto situace, bytosti, i ty emoce nám přichází s tím obrovským darem, abychom si právě vyselektovali to, co tam nechceme mít v tom našem území a vykolíkovali si ho znova. Tak, Šárinko, co nám to může pomoct? Co nám v tom může pomoct v té stravě, v Ano, tomto tématu? téma, jak jste už tam vlastně zmiňovala, tím, že vlastně máme krevní oběh, máme krev, máme vlastně osrdečník, který vlastně chrání to srdce, tak přesně i my musíme chránit sami sebe, naše těla. A líp než přes stravu a laskavost k sobě to neuděláme. Je to prostě o tom, a i tím, jak je i to teplo, a vlastně se mění, vlastně jsou výkyvy, ale o tom vlastně v srpnu, ale teďka téma věc těm potravinám. Co jíst? Jíst potraviny, které jsou momentálně sezónní. Odlehčit ten jídelníček, protože tohle to hodně souvisí, když budu mít těžké jídla, a teďka je vůbec tak jako v kurzu grilování, hodně tučného, hodně přepáleného, tak si ten organismus zatěžuji. Pořád nám dobíhá, jako pořád máme srdce, tenký střevo, tím, jak máme teďka i krev a těžký jídla, tak to vůbec jakoby nedělá dobře celému našemu organismu a hlavně po emoční stránce znamená, abychom byli laskaví a milí, a na to nám pomůžou dobrý jídlo, lehký jídlo. Protože poněvadž ty emoce by měly být hlavně si je udržet v rovnováze. Teď je to jako na houpačce. Lidi se často rozčílí, funguje na to teplo, že vlastně ty emoce, a to je právě o tom, to je, že vlastně držet si emoce v rovnováze. A krásná ta ladící otázka byla, co na to, no, co. Takže nic, já tomu to nechám být a jdeme na potraviny. Potraviny a vlastně vůbec je to element stále ohně. Barva je červená, takže bychom se měli halit nebo aspoň mít
barvičku červenou. A zároveň je to i v psychosomatice, je to o radosti, o laskavosti. Srdce nemá rádo a vůbec celkově nemá rádo, když je zbytečný strach, smutek a obava. Ale ani když je veliká radost, jako jakoby moc velký emoce. Tělo se pak rychle vyčerpá. Je opravdu dobrý dávat to do rovnováhy a zároveň i ty potraviny ladit, aby byly co nejlehčí. A zaměřit se tím, že je to barva červená, tak se zaměřit i na červený potraviny, na bobule, na sezónní ovoce, takže vlastně na sezónní ovoce a zeleninu. A vlastně to zmiňuju a budu to pořád vlastně opakovat. Teď jíst nejvíc to, co roste. Pít bylinkový čaje z bylinek, které teďka rostou, co si můžu nazbírat. Tohle všechno je pro ten organismus, pro to lidské tělo to nejvíc. Když by se vlastně mělo, vlastně, že by to takhle měla jakoby zkrátit, tak vlastně zaměřím se. A jelikož potřebuji, aby ta krev krásně proudila, tak je potřeba mít dobrý cévy. Proto i doporučuji shlídnout video z června a z května, kde se vlastně povídáme o tom, jaký oleje a vlastně, jaký potraviny vlastně pomáhají a harmonizují srdce a tenký střevo, protože tam červenec na to navazuje. Je to vlastně pořád v tom souladu, pořád vlastně plyne v těch barvách, v tom jídle, to znamená zaměřit se teďka na omega trojky, to znamená kvalitní oleje, ať to je olej zastudené lisovaný, můžou být samozřejmě olivový olej, lněný olej, mandlový olej, makový olej, dát si lžičku oleje, dělat saláty, kdy vlastně to podpořím těma zastudenými lisovanýma olejema, z malinových jadýrek, samozřejmě i z bobuloviny, jako je. A teďka vám ukážu, tak nějak mám tady připravený ten talíř. Nevím, jestli je to vidět. Jo, je to krásný. A takhle budu vlastně postupně ukazovat. Mám tady jakoby, není to všechno těch potravin, samozřejmě hodně moc, ale abych vypíchla, tak vlastně kromě červených potravin, jako jsou jahody, maliny, rybíz, prostě veškerá bobulovina, která mě vlastně pomáhá, takže každý den udělat si koktejly. Právě tohle tělo teď potřebuje mít lehčí stravu, chladnější. Jestli v zimě se nedoporučují moc saláty, tak teďka se doporučují saláty, hodně vodního melounu. A tím, že jsem zmiňovala, že ta barva je červená, tak zároveň vlastně i koresponduje k ní barva růžová, bílá a zelená. A na takový potraviny bychom se měli i zaměřit nejenom na oblečení nebo na barvy, které kolem sebe, kterými vlastně bychom se měli obklopovat, ale i těma potravinama, které vlastně tady to tělo vlastně bude harmonizovat zevnitř. To znamená, ať to je třeba zdravá kustovnice, červená pšenice, která má hodně rezveratrolu, červené víno, obiloviny, oves, červená kvinova, černá kvína, černá rýže, červená rýže. Nemám je tady všechny, tady je vlastně kvinoa, rýže naturální, důležitý jsou obiloviny, pořád vlastně tento tenký střevo, takže rozpustná a nerozpustná vláknina, největší obsah je právě v tady ovsu, čia semínka, hodně konzumovat len, lněný semínka, zlatý, hnědý, citrusy, rajčata, tmavě zelená zelenina. Nedoporučuje se moc jíst hodně tučný, červený maso, cukry, alkohol, kouření, ale to se vlastně člověk pořád opakuje, protože to pro to tělo opravdu není moc prospěšný. Ze sladkostí si můžu chroupat klidně kakaový boby anebo vysokoprocentní čokoládu. Kaši, kterou by si vytvořila z ovesných vloček nebo z celých zrn, z kvinoji, tak vlastně přidávám tam kakaový máslo. Zároveň si ji můžu nazdobit kustovnicí, anebo si udělám na to ovocný rozvady, vlastně vezmu sezónní ovoce, ať je to rybí, smaleny, borůvky, ale honce třeba na kakaovém másle, petičku melasového cukru, kde ta melasa, ten, i když je to cukr, tak tam díky té melase tam jsou nějaké vitamíny, minerály. A nebo nepotřebuju cukr. Jo, je ovoce, které je samo o sobě hodně sladký, takže takhle chce podusím trošičku vodičky a dávám si to na tu kaši, kterou jsem si uvařila k snídaní nebo během dne, protože jak říkám, ten oběd by měl být lehčí, zaměřit se na saláty, koktejly, ovoce, a nebo lehký maso, obiloviny z celého zrna. Zároveň tady vlastně i trochu luštěním. Luštěniny jsou samozřejmě po celý rok. Teďka bych vybrala takovou červenou fazoli, mungo,
červená čučka, je to rychle stravitelný a tomu organismu to udělá moc dobře. Je dobrý to podpořit i kořením, jako je česnek. Je dobrý vlastně si udělat trošičku zajímavý chuť, jako je masala, nebo přidat si do rýže, když budu vařit, nebo jinou obilovinu, kardamon. Z kořice mě vlastně pomáhá. To všechno rozprouduje vlastně i tu krev a tomu to tělo vlastně v z těch období harmonizuje. Takže i když je z kořice jakoby termo, jakože na teplo, tak přesto je i pro tu krev, pro tohle z toho období vhodná, stejně jako zázvor. Pít zelený čaje, bílý čaje, hodně pít vody, odpočívat, mít se rád, chodit ven, mít i sport. A nejlepší cviky právě jsou přirozený tanec, cyklistika, plavání, být venku, ale zároveň i relaxovat, čikung, dechový cvičení. To všechno je skvělé, aby se tělo vylodilo do rovnováhy. Takže takhle. Jsem tam chtěla k tomu něco dodat a ty jsi to řekla všechno v tom, takže bylo v kostce rychle úplně všechno. Právě jsem tam chtěla říct, že když jsou takhle náročné ty výkyvy, tak čekung, že je dobré na to rozproudění, anebo prostě jenom bejt, jo, jako jenom bejt a třeba se opravdu hejbat, jak nás to tělo vede. Vnímat ho, jo, žádný prostě přepínat se, že jako máme naplánováno, že tenhle týden musím tohleto ucvičit, je v těle těch dnech opravdu, jako kdybyste se trestali, jo, není to vůbec jako prospěšný. Jo, takže vlastně je tam teda výzva k tomu ladění i to, jako proč jedu na nějaký výkon, jo, co to pro mě znamená, a je to moje? A to, že to tak bylo před měsícem, před rokem, je to pořád ještě moje? Jo, protože všechno se vlastně proměnilo a my pořád jedeme v nějakých svých programech starých a pak se dostáváme do těch křeččích koleček a nezůstává nám vlastně energie na to, abychom se zaměřili na to, co je opravdu pro nás teď důležitý. To znamená, že co vám dělá radost? Tak skrze to se můžete dostat do té větší lehkosti a to je ta cesta. A můžete mi namítnout, jakože, no ale já musím tohle a musím tohle. Z těch musismů se jinak nedostaneme, protože vlastně všechno kolem nás tlačí do toho, abychom vlastně tomu dali zpětný chod, abychom nejdřív pro sebe udělali, co nám dělá radost, a pak skrze to máme energii na to udělat třeba to, co musíme. A dokud tohle nepochopíme, neobrátíme to pořadí, tak za chvilku se budeme plazit po zemi. A jako jedno, co budeme dávat tělu za duchovní stravu i za živiny, který nám tady Šárinka teď krásně předvedla i v nádherném vizuálním pojetí. Děkuji, je to krásný. Jo, i ani tohle nám prostě potom nepomůže, protože my potřebujeme prostě změnit ten přístup, ten mindset, jo, to vědomí rozhodnutí, že teď si udělám radost a pak teprve budu mít energii na to, co teda je potřeba. Protože ty musizmy naše zajetý nás jako jinak udolají. A no, takže takhle asi to je téma. Téma toho července a jako teď těchto dnů obecně, protože to, že jsme unavení, že se to neustále proměňuje, nás prostě jenom tlačí k tomu, abychom to změnili. Je tam zapotřebí dát to vědomí rozhodnutí, že chci to změnit. Já už to nechci tak jako doteď. Takže opět se vracíme k původní otázce, co vám vaří krev. No. Takže víme, na co se máme zaměřit, máme tady nějaké ladění, sami pro sebe si s tím popracujte, víte, co máte jíst, pít, jakou duchovní otázku si tam položit a jak, jak vlastně nasytit vaší duši. Ještě možná poslední věc, Šárka mluvila o tom vědomém pohybu, o tanci. Vzpomněte si na to, co jste nejradši dělali jako děti. Už jsme to tady několikrát zopakovali a tam je ta cesta. Jo, to, co vás naplňovalo, bavilo, mohlo to být prostě, že jste, i když jste holky lítali s klukama a stavěli si bunkry, jo, tak si běžte nějaký klidně postavit.
ať to vypadá jakkoliv, jako, jo, pro okolí. Ale jestliže vám to udělá radost, nebo si udělal, vybarvěte omalovánky, jestli vám to dělalo radost, když jste byli děti, nebo si zatančete jako víla na tom na poli, jo, cokoliv. Cokoliv, co vám tam přistane jako první vzpomínka z dětství, běžte to udělat. Uvidíte, že vám to úplně přenastaví energetickou rovnováhu v těle a pomůže vám to velmi do srpna i k té termoregulaci, která nás čeká. Tak já bych jenom ještě zmínila, že jsem zapomněla na vůně a vůně je právě podpora levandule, která nás krásně vyklidní, růži, která nás harmonizuje, jedla, která vlastně, vůně jedli jenom borovec, která nám, jakoby, nás jakoby aktivní, ale přesto vyklidní. Je to taková jakoby zvláštní kombinace, ale zrovna tohle z ty jehličnané, jakoby ta vůně je ideální na ten červenec. A ještě jsme kameny. Kameny je jaspis, hematit, granát, růženin, takovýma kamenama by se člověk měl, anebo červený, korály, různý, by měl použít. No prostě mít se rád. Stále a být v radosti, ale v rovnováze. No já to vnímám opravdu to, že když já třeba půjdu na procházku, tak si ráda stavím z kamínku takový ty věžičky, takže se to je kváta, abych se dával do té trpělivosti a rovnováhy. Pořád si to jakoby A to je ono, zvědomuju. jo. Nebo my jsme včera s malou stavěli tam nějaký domeček pro zvířátka, jo, prostě ze šišek, z toho, co jsme našli. A taky mě vlastně připomněla to, že jsem to dělala, když jsem byla malá, jo. Takže cokoliv vás dostane do té dětské radosti, do toho nadšení, do té nevinnosti, tak tudy je cesta. Tam je cesta. Tak, stáhnu kód, chodí mi tam lehkost, takže lehkost si uděláme. Nyakuate javate Tak, Krásný. přejte si cokoliv vás dovede do radosti a lehkosti. A je jenom na nás, jestli si to budeme všechno pořád dělat těžký. A nebo jestli chceme už dát sami sobě tam to vědomí, rozhodnutí, že už to takhle nechci a že chci tu radost a lehkost. Tak, budeme se těšit na vás zase v srpnu. Děkuji, Šárenko, a mějte se přenádherně. Děkujeme vám za Taky. přízeň, pozornost. Krásné dny. Tak jo, krásné dny.